Ach, Liliano, přísahám, že to je nejšťastnější den mého života. Ale prosím tě, Juanito, vždyť nás čekají ještě dlouhatánské roky. A hlavně láska. Tak začneme, prosím. Naše první dvojice, señorita Miriam a Miguel Enrico. Potles, prosím. Polibek. A teď, můj drahý přítel, Ignacio a překrásná Dinora. To je ono. Další, prosím. Aha, Gustavo a Alejandra. A teď můj milovaný synovec Rodolfo a nádherná Luisa Fernanda. To využijeme toho a necháme si udělat fotku s Arianou. Abychom ji poslali Fabiánovi? Ani nechtěl přijít. On nemohl. Však víš, jak to mají lékaři těžké. Já vím, Zlato, a přísahám, že to chápu. No, hej, Rita! Vyfoďte nás, prosím. Až do konce života, Luiso Fernando. Tak až do konce lásky. Para revivir, todo cambia alrededor, estás dentro de mí.